Čusík, ještě před videjkem vám chci říct, že do 30. listopadu máme na e-shopu slevy, jak na moje trička, tak i na Vendovi všechny produkty. Určitě toto využijte a kdo chce hlavně moje tričko, tak co nejdřív, protože sklady se nám trošku zmenšují. E-shop najdete v popisku videjka a teď si už užijte videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Vibiku, po dlouhé době, teda jo, ke mně jsme ji už točili jednou, myslím. Ale, Adame, máš velký zadek. Můžete si všimnout, Venda je modrej a červená, takže jsme proti sobě. Já jsem v podstatě poprvé v životě modrej a teďko jsem se tady neustále kladil. Ty jsi nikdy nebyl modrej. Maky. Cože? Že jsem se ti tady klanil celou dobu. No to jsem se všimla. Ty jsi nebyl nikdy modrej. Ne, ty jsi byla vždycky modrá, byl vždycky červený. Novinka, vidíte. Jsme si to otočili. Doufám, že to dneska nebude blbnout, protože minule jsme nějak, že jsme měli být právě v tomhle tom jako top hráč a nebyli jsme tam. To je pravda. Což mě naštvalo, že jo, protože jsem to byla já. Ale za 10 minut za 10 sekund máme hru, už míň. A myslím si, že prohrajem červený tým, pardon. Ale Venda prostě jde jenom po mně. Ano, jak ano. Jinak? Ano, je to naprat. Nemám to ráda. Ale... Jak jako ale? Tak ty taky víš, jak vypadám, tak je super, jo. Že aspoň já vím, jak vypadáš. Jo, tak... máte tam jenom jednu černou dýni. Jo, a já tam vidím jenom jednu bílou čepici. Sakra, měla bych si to změnit, já už tě zase nevidím. Já to házím jenom tím směrem. Já si myslím, že kdo to ještě teda nehrál, tak vlastně jde to jako klasická Vibika, teda u nás se v Česku nehraje, ale spíš jako v Americe a v jiných zemích, ale klasika, dva týmy, míč jak... hovat, když to tak řeknu, v létě u rybníka. Ano. Nebo komárů, to je jedno. Dobře. No co, musím to k něčemu přirovnat. A házíte jak magoři. A samozřejmě máte život. Třikrát vás můžou hitnout, samozřejmě já už mám poslední život. Tak toho využijem, tak to jdu po tebe házet další smrš. Ne, Vende, jo. Ano. Umřela jsem. Pardon, dej vám kávu má koušek. Nevadí, jdem se koukat na hru, je super. Samozřejmě máte tady shop, který si můžeme něco koupit. Jdem se kouknout, protože bych... Od vás je poslední. Jo? Až tak? Ano. Nevadí. A já ho zabil. Jo. Já bych tady, co? My máme 1900, můžu tady mít za 8... Mně se tady moc nic nelíbí teda. Nevadí. Už to máky radši líbni. Ano, ano. Protože když jste v shopu, nepřipojí vás to do hry, což je takový naprd. Nebo vlastně můžete dát i AFK, že prostě nehrajete. Jo. Máte tady samozřejmě nějaký emoji, samozřejmě... Jo, tady brečím, tleskám, cvičím, to nedělám, ale třeba... Však ty ráda cvičíš. Tohle. Já spím. Maky spinka. Maky spinka, ano. Máme tady nějakého s rohama, ne to je koruna, ne rohy, nevím. Jedno z toho. Jak tady jsou, jo. Chvilku to bude vypadat i kriploidně, než začnete chodit, ale nevadí. Jaký jsi level, Vendo? Sedmička. Já taky. Takový média. Média. Jsi stále modrý? No má to, že jo, tvar médi, hlavičky. Jo, takhle říkám, co? Dobře, nevadí. A bože. Jak jako bože? Aha, zjdu to po tobě. Ty čupko. Asi jsem tě hitnul, já co? Tebe taky asi. Co to bylo? Teď jsem jako taky hitnul, dobré. Ježišmarja, teďka běhám jak dement. Endo, chci páku! Ne. Ne. Doprčit. Jsem tě trefil, víš? Teďka někdo po druhý, asi jste byl taky, ty si myslím. Má nemám míč, žádný míč. Míč, já taky ne. Míč. Hážu. Prosím, ať jsem to já, prosím. No, asi já jsem ne. Takový, no. Jo, jsem to já. Ty jsi sepinka. Zabila jsem Vendu. Ten má furt mod zelený, nemá nějaký divný. Jenom zelený. Skáče. No jakože furt má všechny životy. Ne, už má červený, no. už je žlutej. Dostaňte ho, musíte ho dostat. Já nevidím míče.
Kde jsou nějaký míče? Aha, my jich tady moc nemáme. To je naprd. Jasně? A ty to zvládneš. Já chci míče, Vendo. Míč. Nebo snad chceš, abych ti ty míče házel ze strany? Ale bylo by to dobrý, můžeš to zkusit. Jde, maky chytej. Jo. Ne, on se tomu vyhnul, ten zadní, přitom jsem mířena na toho předního, jo, ale... Ten zadní, myslím, že je Adam. Jo. Ne, Adam je u mě. Dobrý, Adam je mrtvej. Adam je u tebe, Adam je mrtvej. Ale furt jsme jako 4-2, což je úplně super. Máte samozřejmě se to může i otočit. 20 sekund, Bucky. Tvé, oni jsou nějaký dobrý. Oh. Počkej, abyste to dali. Ale já to nebyla. Nebo byla... Jeden hit a... Ne, u nás umřeli dva. To my ještě vyhrajem. Ježišamaria, my máme nějakýho leváka. Přitom on má ještě dva hity. No ale jste po mně. A... Tady v tom sudden death stačí, když se ti to dotkne po tobě. Jo, vlastně v tomhle tam poslední se tam jenom jakoby jeden hráč proti několika hráčů, vždycky tam jenom jeden. Tak vlastně dostanete hit a jste kaput. Oh! My jsme prohráli. Jo! Ježiši, to je blbec. Pardon, kdo to je teda, jo? Parádně se nám to podařilo. Bože. Bocasní, který to byl? Tenhle. A toho nechci, já chci toho našeho, který to byl. 9 hitů. Opula, to je zajímavý jméno. Jo. Kolik máš ty? No. Já mám 2 hity a KO mám 1. Já KO mám 0 a hitů 6. Tak seš na tom asi líp. Aha, no i když KO vede tak 10 hitů, ale... A na nic, jsem čekala, že bude nějak reagovat. Který radši to byl vacás? Radši ne, ještě bych dostal pohled. Tenhle ten. Má level 3 nebo 13? Level 13 a neumí hrát? Ne, tak to byl tenhle ten. Kecam, já nevím. Jeden z toho. Maky, skákej. Já to mám akorát asi to černý, ten nápis jsem tam měla. Aha, nevadí. Támhle Maky, jdu to házet po ní. Už mám jeden hit. Já už mám 2 hity. Ticho. Já nemám míč. Já taky ne, všichni mě berou. Oh. Dej mi mičudu. Hele, co jsme udělali Vendo jednou kolo, že jsme vůbec jako neházeli příští. A jenom vyhybali, jo? Jenom se vyhybali, no. Nebe to nuda. Já věřím tomu, že mě to nepůjde, takže... Jo, takhle, no. Například jako teď. O, teďka jsem se hit. Oh, 3x jsem dala hit. Já mám káočku. A někoho jsem hitla, asi to byl Venda. Ty jsi zmetek. Knockout. Je, to je zrovna to Opola. Já ho zabila. Dobře. Já ho zabila. To Opola. Já nevím, jak to mám číst, že jo? Chápu. Maky. Venda. Ty jsi... Jo! Ups. Jaký hups, příští kolo, vyhráli jsme, no to je jedno, příští kolo, nehážeme míče, jenom se vyhybáme, mě to nepůjde, protože jsem levá, kdyby se mohli chytat míče, tak jsem v tom dobrá, ale vyhybání, a to moc není moje silná stránka, vážně tam musel být von, proč tam nejsem já, no protože, nic jsem mu zabila, WTF, co? Počkej, kolik budu já, KO mám 5 a hitů 9, no. Já mám KO 1 a hitů 7. Ježišmarja. To je taky dobrý, si myslím. To je hrozný. Musím si nějak přilepšit. No, takže Vendo, jsi se mnou domluvený, jo? Takže jenom vyhybat. Jenom vyhybat. A chytat míče do ruky. Ano. Přímo do rány se postavit. To dopadne. Už mám 2000 těch prachů v týře. Jo, 1600. Jo, já jsem si něco kupoval. No, ty jsi skupoval předtím tu dýni, já, což jsem si koupila tu čepici, což ta je levnější. Teďka, že vyhýbat ani tyhle ty první 3 míče neháze, jo? Žádný nic. No, vždyť. Ještě divný. Jenom skákat jak idiot. Jo, no. A říkej, jestli tě to už hitlo. Ještě ne. Ok, zatím nic. Zatím nic? Nebudu dělat nic, prostě jen tam běhám jak debil. Běháš, jo, tamhle seš, vidím tě.
A počkej, a co když tam zůstaneme jako poslední? Makino, to už budem hrát. Proč ty hážeš? Já nehážu, to nejsem já. Jo, ona tady holka, co vypadá jako já tady, lidi, vidíte to? No, no právě, já si říkám... Já jsem na druhé straně. Jo, vidím tě, jak tam taky skáče jenom. S míčů dolů. Mám 6 míčů, což je asi rekord. Mě už to hitlo jednou. Mě ani jednou ještě. Já ani nemusím skákat, a tady prostě jenom takhle pochodu kolem, no, a koukám se, odkud to lítá, abych si náhodou... Jo. Dobrý, to bylo tak ta... Oh, ne! Už tě to hitlo? Ano, po druhé. Já pak budu ale už hrát, oh, už mám 2, 4, 6, 7 míčů. No já už mám všechny, já už prostě nemám jako... Já asi taky ne, ale... Asi oni budou chtít fakt pomoct. Já, proč je vás tolik, my jsme už 2, a když budu sadat, tak už můžu. Ale až tam bude jeden, jo, tak už můžeš házat. Dobře, tak to beru. Tak já jdu hezky takhle dopředu. To je nejhorší, aha, on tě trefil. Já jsem na hit. No já to vidím. Koukáme na vendu tady, jo, je. Ej, chodíme spolu vendo. Tak jo. No, to si děláš senu, já jsem fakt jediný. Tak koho zabiju? Ani jednoho, nemám míč. Já nemám míčudu! Já taky ne! A ona mě vzala! Ale ty nemůžeš střílet, ty nejseš tam jediná. No sakra! Tak jo, vystřílela jsem se jenom ty první tři, ale ani jednou jsem se netrefila. Což si myslím, bože, že to byla dobrá hra. Co to bylo? No co, museli jsme zkusit něco novýho. No a já budu mít 0-0-0. Ano, já taky. I když ne, já tam budu mít asi 3 hody. Myslím si. Jo, to je si. V podstatě pravda, já taky budu mít na konci, no. 4. Já mám 3 hody, no. Jak jenom. Nevadí. Já bych to tady asi ukončila, byť Vendo. Ano. Taková dobrá hra, nebo špatná, jak se to vezme. Nakonec, doufám, že se vám to líbilo, mě moc. Vymysleli jsme novou hru. To je v podstatě pravda. Lidi, uvidíme se u dalšího videjka, určitě třeba ještě z tohohle, pokud se vám to bude líbit samozřejmě. A mějte se krásně a čus. Čus.